Takže čau, já vás zdravím, krásný dobrý večer, máme tady absolutní novinku, Alan Wake 2, je to masakr, těšil jsem se na to úplně mega moc a jsem na to zvědavý, jdeme na to, české titulky exkluzivně od naší české komunity, je to prostě bomba, je to pecka a jdeme na to, dámy a pánové, přátelé, nebudu zdržovat, žádný keci v kleci, jdeme na to, nebudu to obkecávat a začínáme. Jdeme na to, protože čas je drahý, zítra ještě stávám a to masakr je toho moc, takže nestíhám. A ještě tu mám problémy s malou, která nechce spát, takže to bude možná i trochu hektické, ale nějak to bude muset společně zvládnout. Alan Wake 2. Jdeme na to, konečně jsme se to dočkali, pokračování a včetně českých titulek, takže za mě úplně prostě bomba. Tímto vás zdravím, moc vám děkuji za nové odběry, lajky, komentáře, sdílení a tak dále, už to znáte. Moc vám děkuji všem, moc děkuji. Tak doufám, že se vidíme, že tam to funguje a že jsme online. Takže čau, já vás zdravím, ahoj a jdeme na to. A počkám momentík, takže moment, ještě to musím znovu, protože mám tu problém se zvukem. Já nemám to přehozené. Momentík. Tak, jsme tam. Tak, malým bychom být naspět, bychom se měli vidět a měli bychom se i slyšet. Mělo by to být v pořádku, zkoušíme z těch... Jo, je to OK, dobrý. Trošku stiším mikrofon, protože to řve docela dost. To jsem teda nečekal. Je zajímavé, vždycky sebe slyším úplně málo, ale ve hře to je masakr. Dobré, všechno máme nastavené, myslím, že to tady nemusím nějak prohlížet. Mám to napsané vlastně všechno na vysoké, absolutně vysoké detaily. Ultra, kdyby to někoho zajímalo, rozmazání pohybu, to nechci, protože to mě, jo, filmové zrno, jako, já nevím, no, to zrno mě moc nikdy nebralo, jako no. To mě spíš jako vždycky vadilo. Nevím, no, jaký máte názor, vy pište do komentářů, děkuju. Takže zvuk, hele, trošku to stišíme, protože jak vím, že to vždycky řve jako blázen. Takže to malinko stiším, protože vždycky to tak je, vždycky. Nevím proč, ale je to tak. Redukce basu, no tak to nic, to necháme tak, jak to je. Co to je? Aplikuje filtry equalizeru, je takhle, vlastně vysoký, to je ani ptáků, skřiví. Je takhle. Netrpím žádnou hyperakuzi, to se mi teda poprvé, to je masakr. Jo, jasně, rozumím, jo. Ale nepříjemné pocity, OK, to nic. Titulky teda máme a pozadí velikost normální, nebo dáme velké, nevím, jak chcete. Můžeme dát klidně velké, já nevím, jak to bude velké, no. Tak můžeme dát, když tak potom je zmenšíme. OK, to by bylo všechno. A vzhůru na to, jdeme na to příběh. To znamená, že to projdeme normálně, prostě úplně light, prostě pohoda. Já se mluvám za chat, ještě zkusím chat, protože ty kraso, ježišmane, ono to kliklo na příběh, to jsem nechtěl. James DK, já tě zdravím, ahoj, ne DK, ale DK, já tě zdravím, čau, Jamesy, vítám tě na streamu. Je to bomba, je to prostě bomba, je to petarda, je to pecka. A věřím, že mě to potěší, akorát teď jsem tam zblbil, že jsem dal příběh, to jsem nechtěl, já jsem to chtěl trošku jako... No, to jsou pořádné. Tak to je paráda, že jsem dal velké titulky. Tak dáme si pěkně horčík, ať nás to nakopne, vykopne až na měsíc a paráda. Dneska jsem unavený jak pes, skadali jsme 7 metrů dřeva. A plus ještě další okolnosti, to bylo hodně, ale zvládli jsme to, takže jsem za to rád. A zítra ještě jdu na fasádu, tahle pidlo. Takže mám to prostě mám toho hodně. Počkat, ty zase mi tady blbě přepl ten telefon. Tak jdem to sdílet. This story will eat us alive. This story is a monster.
And monsters wear many faces. Momentík. Mám tu problém s telefonem. Děkuju za like. I za sdílení komentáře. Sakra, proč to nejde? Dobře, už to tam mám asi. Trošku blbné, nevím, něco s Facebookem. Doufám, že to není zase hackle. Někdy se to stává, že to začíná zajímavě. Takže říkám, má to na totálně plné detaily, co to jde. A já zkusím vyvolat chat. Ne, nejde. A přeskočit, jako co dá přeskočit. Jako tohle jde přeskočit, no, ty vole, na je chlap, ty vole. To jsem teda, no, na to jsem byl fakt zvědavý. Máte starého, nahatého chlapa. Ty kráso. Je, počka, vy to nevidíte? To je blbost. Aha, tak počkat, tady nějaká zrada, hele. Jak to, že nevidíte hru? Moment. Nevidím obraz, jo, už... Ty kráso, co se zastalo? Aha, já jsem zapomněl, že tam mám nastaveno Assassin. Já musím vybrat novou scénu. Sakra, to jsem teda... Ježiš, to je průser jako kráva. A nebo vlastně ne, počkat, tak já to přepnu. A hodím, vlastně ne, dobrý, to zvládnem. Alan Wake, tak, a mám to tam. Jo, akorát zase tam nemám ten, no, zkusím tam ještě přidat teda kameru, no, tak toto je ta složitější. Tak to jsem teda překvapený, že to šlo tak jednoduše. Ale tak to je super, dobrý, takže jsme tam, mělo by to být OK už. Tyjo, dobrý, takhle live jako to nerad dělám, protože to vždycky ukazuje všechno, co nemá. A to my nepotřebujeme, takže tady máme toho starého chlapa, jak říkám, já se potím jako kráva, protože je tady úplně horko. A říkám, dneska jsem dělal jako blázen, takže masakr. A jak se máš, Jamesy, jak si pokročil dál, kdy bude zase nějaký nový song, těším se na to. Vypadá jinak, hrá fakt velice pěkně, velice dobře a jsem hrozně šťastný za české titulky, to jako fakt děkuju. A jsem hrozně na to zvědavý, jako. Takže uvidíme. Titulky jsem tam dal pořádné a to jde vidět a krásně si to můžete přečíst. Ale že budou malé titulky a rychle to odejde a pak už člověk neví nic. A kdyby byly moc velké, tak je teda můžu ještě zmenšit, jako na normál. Každopádně je to taková hororovka, prostě vyšetřují se různé vraždy a je to fakt zajímavé. Většinou to je ve tmě, nevím, zbraní tady asi moc nebude. No, jsem na to zvědavý, hlavně si myslím, že to je klade důraz na příběh. A jak říkám, no, je to druhé... Ty kraso, je to druhý díl a... Řekl jsem si, ty krás... Ty pěte, no o tomhle mluvím, to jsou prostě takové... Ty krása. Jinak doporučuji, dejte si sluchátka hodně na hlas, jo. A... můžete spadnout z té židle. A není to sranda, tahle hra je masakr. To jsme teprve na začátku a nevím, proč tady začínáme, nevím, no to asi zjistíme postupem času. A můžeme sprintovat, OK. Nevím, jestli ten chlap bude moc ještě utíkat. Myslím, že je rád, takže tak. Jinak Jamesy, jak to teda vypadá, nebude nějaký nový song nebo něco si vydal? Přiznám se, nedíval jsem se teďka, protože... Pěkně se lekleku. Ty vole. Tak teď ve mně ale dobře heklo, ej. Ty vole. Tak jako ne, že ne. Snažím se být úplně v klidu, dobře naladěný, ale... Alan Wake mi dává celkem zabrat. Co na to říkáš, Jamesy? Je mi jasné, že to není tvůj úplný šálek kávy. Genior Small, kde je ale špatně mastering zvuku a lepší je na
SoundCloudu, aha, SoundCloudu. Ale jo, tak já si tam skočím, já si to rád si to poslechnu, podívám se, určitě ti zanechám like a sdílím to. Já rád tě podpořím, protože stojí to za to a ani tak každý neumí hrát na kytaru, že? Je to bomba. Tohle začíná být opravdu zajímavé. Tak uvidíme se. Slyším nějaký pořád hlasy, nevím, proč jsme úplně nazví, jako. No ty kráso, co je? To je nějaká sekta, ne? A to se mu zdá, říkám, že to jsou nějací blázni. Růsty, ty vole. Vole. Where's the rest of the sun? I need to finish this. What the fuck? To je silné. Že to je normálně jak film. Tak dámy a pánové, tak tohle je ale brutál. Jako normálně mu vyrvali srdce a ty záběry vypadají úplně neskutečně dobře. Fakt jako přiznám se, tak tohle jsem nečekal takovou šupu, ale tak Alan Wake 2 tleskám, ty vole. To pár minut jsme odehráli. Špatný ten zvuk, tak to má tam 26, 26 lajků, dobrý. Co, 500 zhlédnut, ty kráso, tak to je bomba. Je to tady dámy a pánové, Alan Wake 2. Hele, ten zvukový doprovod musím pochválit. Jinak určitě tady odebírejte Jamese James DK, protože stojí za to. A věřte, nevěřte, jednou bude slavný. A jsem rád, že se známe od samého začátku. Aha, takže tohle se ti líbí, jo? Jamesy, tak to mě velice potěšilo. Je tak nejzakazovanější her a jo, i ten Manhunt, aha. To třeba neznám ani já. Manhunt. Tu hru jsem nehrál. Ale tak to jsem rád, že jsem tě potěšil, to aspoň někdo prostě, to je paráda, to jsem rád. Aspoň někdo se mnou za stejný názor. Já věřím, že tohle je prostě kultovní pecka, tohle fakt bude jako na úrovni. Já už jsem o té hře věděl jako delší dobu, ale ještě jsem hrál něco jiného, že? A řekl jsem si jako teďka, že bych to tam mohl jako šupnout, protože mě to hrozně zajímá a říkám české titulky, tak jdem do toho. Jo, jako bez těch titulek to by nebylo úplně... Našlo se další tělo vrah nám nechává vzkaz. Příklad uděláš se mnou, Anderson. Přesně pro tebe. Think of me as the backup. Jako zálohu. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Tak to je moc jistotu. Jinak se omlouvám dopředu, pokud se to zaberu a nebudu ani mluvit. Jako tohle jsem nečekal, tak po pecku. Time to get to work. No, to filmové zrno, to se mi moc nelíbí. Já jsem říkal na začátku, že to je takové... A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? A
už se na to Eaten by a začíná bear. sežrat check out that medvěd map. návrat. Ty malinko si mi zdá, to zasekává, nebo je... Najděte zástupce. Je, tak to byl ten, co byl nahý, ten chlap. Before we get swallowed up by the trees. Ty vole, seká se to řádně, jako. Že by je opravdu ta hra byla tak náročná. Asi jo. I should take a look at that map. Je neviditelný kafe. Tak máme mapu. Ty vole, toto je v češtině, to je bomba. Čarodějnická chýše, čarodějnická stanice, břeh jezera, pěkně. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Ale to filmové zrno vypnem. Počkat. Ještě ten režim vykreslování. Tam bylo trošku jinak. Tady dáme na vysoké. Dáme prostě na vysoké. Takhle to bylo vlastně nastavené předtím. A teda, tady nevím. Je to film, je tady. Tak. No ještě malinko se na to pořád zasekává, to není možné. Quit your belly aching, Thornton. I'm up here now. That's just how the cookie crumbles. Nevím, odkud to jde. Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? OK. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. Omlouvám se, já jsem přepnul scénu, ty krása. Já to vlastně nemám na jedničce. Já jsem teďka mačkal tu jedničku. Sakra, to se nám dneska komplikuje. Je takhle, kvůli té brutalitě. No ty kráso. Aha. Je takhle. Were there any witnesses? Počkej, proč mi to nepřepne? Couple out of towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folks. Jsem to přepnul už tady. Naštěstí tu máme jenom rozhovor, takže to Don't pohodě. worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Akorát nevím teda, proč se seká pořád ten zvuk.
Ještě... No, to už je lepší. Konečně. What can you tell us about the crime scene? Aha, takže to bylo tím was DLS. getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. OK, už to jede. To mi já teďka nemůžu. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the Tak to lake, vypni to, around ne? the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The Celé to store, the uzavřené. campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Tak, já se tady s dovolením usadím. Zdravím 3 sledující, čau čau, jsme to konečně nějak naladili. Už by nám to mělo krásně šlapat teďka. A užít si hru, takže uvidíme. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Takže zasekávání zvuku řeší nastavení DLS, vykreslování. I need to think To through the potom facts of the ukážu na case. video. The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through Dude. clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Dobre, funguje to, paráda. Dobre, Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. tyjo, i tohle máme přeložené, to je bomba. Je takhle. Mírný rozdíl v vraždách, nadýmání jediná společná vlastnost těl, ale ne příčina smrti. Poranení hrudníku, vystavení v vodě po smrti. Tak. Cíle 2. Setkej se s zástupcem, ale... Jo, tohle víme. Na zvíře, zajímavé. Jo, hele, určitě proč ne, ale PS2 ta byla fakt dobrá. Jo, určitě. To je bomba. To byly zlaté časy. Nezvěstní v roce 2010. I see you're already hard at work, Anderson. To mě teďka nemůžu, já nevím ovládat. We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled.
I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Whoa. No, tak jsem zvědavý. Jinak moje nejoblíbenější hra třeba na tom PlayStation určitě je Gran Turismo. Jednička, dvojka, prostě bomba, Siphon Filter. Jo, rozhodně doporučuji, jako pokud si to pořídíš, tak to zkus. Masakr, Resident Evil, to je jasný. A Siphon Filter, to jako, to prostě becka, no. Nejlepší hra. Akční. Tyvo, co dělá? Tam zasekala nějaký kámen. Not a bad place to get murdered. Že to není špatné místo na vraždu. Je tady bude ten, ne? Jak tady nás přepadli. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Telefonní budka. Uprostřed lesa. Masakr. Jak jako absolutně nevím. Počkej, my si máme... V nějakém obchodě, jo, ale... Aha, tady všeobecný obchod, jo, tak jdem asi dobře. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Jo. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Tak. So, FBI, huh? That's so cool. Dino Crisis, taky dobrá hra. S dinosaury. Na PlayStation, You bomba. forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? To mi já teďka nemůžu. Co chceš? Let's just see this body, Prosím? shall we? To mi ale je... Tak si sundej, no. To mi, já s tebou normálně. To mi nejde spínkat. To mi, no. Tommy. Tak jo, pokračujeme. Zkusím ještě kousek jít. Popojdem. A co někam pohnem. A je to tady, no. Jsem to říkal. Oh my Now, god. this is the scene of the crime. We found him on the table. Now, he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. Ty No vole, tak to je tarp. síla. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders?
Step 1. Examine the corpse. Takže prohledat mrtvolu. Body is positioned on the table. Ritualistic. Kaldron. Tak to počkat, to tomu nerozumím. Počkat. Obrázek klíče. Another body turns up just as we arrive in town. Tyjo, to moc Coincidence? Čau, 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 ahoj. No. Ahoj, ahoj, Fromen SK, tě zdravím, čau, čau, dobrý večer. Toto jsou snad bramborky z Teska, ne? To tak vypadá. Tak zase mám mě to tělo prohledat. The killer left the heart right next to the body. Tomu vyrvestece nechalo, to nechápu. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Jo, takhle. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Tak. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Jo, stopy, aha. Si říkám, co tam je označené. Takže jich bylo více, to víme.
Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Zase přes tu desku. Was it for a camera? Jo, tady. Was he killed here or brought here after? For display? Mhm. Large amount of blood on the table. The victim died here. Aha. To je hodně zajímavé, jako. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Aha, byl z I haven't FBI. heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. OK. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Jak se máme, Maťo? Jak to jde? From and hraje SK. Kritický znak, co to je? Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Zajímavé. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Jo, přesně tak, no. Jsme šli od jezera. Nightingale was chosen as the victim. Why?
Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. Zanechal vzkaz. It's for us. Je to pro nás. The text is about us. Text je o nás. The victim was one of their own. Jeden z nich. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? No ty kráso. Someone's been watching us. Playing nás a sleduje. sick game with us. Hraje s námi You were zvrácenou hru. Měl jsi pravdu. This is right up my alley. Tohle je přesně Nightingale můj came parket. this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. A witch with no heart. A strange echo of owl murder. No, pěkně. Ježíš, zase to profilování. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too.
You are not allowed in the lake until he says otherwise. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Doesn't make sense. Kam to patří? Je tady, ne? I'll be back in a second. Roger. No, baterko a nesvítí. Počkat. To nerozumím. Městečinu, aha. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. No. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Nice talking to you, too. No pěkně. Co mi to tam furt bliká? Profilování. Aha. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth.
You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. No, to vypadá zajímavě. Fromen, si tam? Nebo už spíš? Welcome back, Anderson. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Tak mi dej ty klíče. No. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the Taky deputy bych si mentioned. dal kávu. Sounds good. Začíná to zajímavě. Ale jinak jako kriminálku jsem ještě vůbec nehrál. Tohle bude mazec. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. To nevím teda. Jdu asi úplně zpátky. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? Jaké značky tady? Tak. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Tak je policejní auták. Masakr. No, Amerika. Si říkám, že tady tím asi nepojedeme. Jsme tajní agenti FBI. Tak. Vrátit se do Brick Falls. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery.
Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Ten červený sweater, to je masakra. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. I smell the coffee. Hey! Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Oh dear. Cute. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. Alex. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Calder Lake was passed off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Tak to jsem rád. Nothing to stress about, okay? Rada. Jinak dlouho streamovat nebudem, protože ráno stávám a fakt se potřebuji spát. A zapl jsem stream, protože mě to hrozně zajímalo a byl jsem na to zvědavý. A můžu říct, je to jako fakt pecka. Teďka vyšetřujeme vlastně tu vraždu a zjišťujeme veškeré okolnosti kolem toho. Jo, takže prostě zavraždili chlapa, který šel od jezera úplně nahý. A byl to vlastně agent FBI. So what did you see in the woods? A tohle jsou svědci. This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. Ten černoch je nějaký zvláštní. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. OK, dobře, to by asi stačilo. Každopádně vám děkuji, že jste spolupracovali. A teď si můžete klidně v klidu jíst ten váš dortíček. That's exactly why I hate small towns. Keep it down, Ed.
You know how touchy these rural types can be. No nic, musím udělat se profilování, inač je to tady moc pěkný, dal bych si třeba ten donut tam, co tam vidím. Ten donut. Ok, ale o tom to není, ok, jdeme profilovat. Počkej, co to máme? Aha, jo, takhle. Jo, aha. Nah. No, počkat. Jo. We're dealing with an organized group of killers. Takže byla to organizovaná skupina vrahů. Přesně tak. Ještě tam něco máme. Kult stromu. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. No, bude to dlouhé, nekonečné vyšetřování. Je tady. Ne, počkat. Co tam? Jo, konečně. Masky, ale no, OK. Ještě na tam něco? Jo, toto. The cult of the tree. What are the Je bookers to takové telling me? zajímavé a zvláštní. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Tak. OK. Nech tady v poklidu papaj všetci. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. I need something to force this open.
I can't get through this. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Okay. Told you not to keep that thing to me. Good to see you. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh, God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Zajímavé. No. OK. Já jsem si fakt myslel, že se znají. A nebo bude mít něco společného s těma satanistama. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. Přesně tak, máme co dočinit se sektou. Vražedného kultu. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. Aha, městská legenda. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Vesmírný případ. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. I'll be right with you, sir. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Just here to Anything you pay need, my ticket. Just, let us know. We appreciate the support, Sheriff. See you around. Agent? So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Okay. Let's take a look at our patient.
I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What a... They did leave something inside his chest. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. There's writing on here. Can't make it out. Right. Time to see what Nightingale's body can tell us. That's not right. Tady, aha. Nebo... Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. Tak určitě, můžeš, já jsem akorát unavený, jsem hotový a jsem zabraný do té hry, víš, protože toto už je trošku jiný level hry a je to fakt jak dopravdy, je to prostě, je to jak film. To je masakr. Jsem to úplně umlešený. Ne, cíl sekty, ne, nebo ne. Jo. Tak. A je to. Can't be opened on this side. Mě už nejde prozkoumat. Nevím, tady jsme se zasekali, ale každopádně, jak říkám, já musím ráno vstávat, takže končíme. Každopádně vypadá to fakt zajímavě a tyjo, věřím, že to bude hodně dobrý. To jsme se teď malinko teďka sekli, ale to nějak potom dáme. OK, hele, za mě jako pecka, no. Tyjo, mazec. OK, já se loučím a uvidíme se příště u dalšího pokračování. Takže moc díky,
Já se s tebou loučím, Fromen hraje James C. DK, zdravím vás všechny. A tohle byl Alan Wake 2, je absolutní novinka. A je to masakr, tyjo. To je mazec. Tak zatím, čau a dobrou noc.